Takže právě odstartoval závodník číslo 16, Pavel Pavlíček z SDH Kuchelna. Dále se nám připraví David Pachek z SDH Bohuslavice. A Rudolvěj, Hlubovské městěky, SDH Vardek. No pojď. Pojď! Ne. Paráda! To. Pojď, pojď! Pondělí přijdu. Hoď to! Pojď! Super! Paráda! No pojď, Pavku! Teď už jenom kopec nahoru. Pavko, pojď, zaber to! Pojď! Pojď, dělej, teď si zazvoníš. Krásný, krásný. Vidíš tady. Tak, drž se. Nezastavovat a jdeme. Jdeme. Hrubej. Tak, drž tempo, předvíš nahoru. Dobře, jdeš, pojď, pojď. Tak, končilo. Dělej, rozjet to. Ne, drž se tempo, drž se tempo. Pojď, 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 pojď. Pojď, pojď, krásný. Pojď, pojď. Pojď, pojď. Pojď, pojď. Zabrat, tak, jdeme, nezastavuj, jdeme, Pavku, Maky, nesmí si zastavit. Zas, drž se a jdeme, šlapej. Šlapej a drž tempo. Šlapej, šlapej, šlapej. Jdeme, jdeme. Pojď, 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 pojď. Poslední skoli, Rubej, teď zaber. Zaber, pojď. Pojď, už si tu. Pojď, Romane, zaber. Pojď. Dělej, pojď, to máš poslední. Paráda, pojď. Rubej, Pavko, pojď. Pojď, pojď, pojď. Rychlý, Pavko, pojď. Rubej, Rubej, Rubej. Pojď, Pavko, dělej, dělej, dělej. Dělej, pojď.